Ahoj, jmenuji se Tomáš, s výrobky Vares pracuji už více než 10 let. Pojďme si je teďkon jednotlivě představit. Takže pojďme si teďkon představit jednotlivé lisy zvlášť. 50 litrů 5 tun a 50 litrů 6 tun. Hlavní rozdíl mezi nimi je 6 tun přítlak, 5 tun přítlak. Tudíž na tomhle máte rozhodně větší výtěžnost a jednodušší manipulaci. Díky tomu, že tady nepotřebujete přítlačný špalík, který je potřeba tady, když už je drť v koši víc zmáčkla, aby se z toho dalo vymačkat ještě víc. Tady se tohle nahrazuje tou přítlačnou tyčí. Na závěr pro malé domácí použití 18 litrů lis 2 tuny. Pojďme si ukázat detail lisování podrobně. Navrazíš ruku. No. Nic. Ani kapička. Pojďme si teď představit jednotlivé drtiče. Fruitshark a Fruitshark Megalodon. Hlavní rozdíl mezi nimi je rychlost drcení a velikost násypky. Na Megalodonu se dá nadrtit zhruba nějakých 500 kg za jednu hodinu. Na Shark Fruitu zhruba nějakých 300 kg za hodinu. Rozdíl je v té násypce, kde tady se dá vysypat prakticky celá bedna jablek a on se to postupně sesype dolů k motoru a nadrtí, když to tady se musí plody sypat postupně. Všechny drtiče jsou vybaveny pojistkou, která brání zapnutí drtiče bez násypky na ovoce. Proto je nutno vždy šroub pořádně utáhnout a zešroubovat až na doraz. Při instalaci kýble do drtiče je potřeba dbát na to, aby jazyk byl takhle sklopený dolů. Pojďme se na to podívat. A tak to vypadají nadrcená jablka. V drtičích můžete drtit i další plodiny, jako je mrkev, celer, řepa, zelí i další peckoviny, jako třeba švestky. A sami vidíte, jak je práce s výrobky Vares Mnichovice jednoduchá. Tak ať se vám hezky moštuje.